A viděl, že tady někde je ukrytý za stromem. A kurňa, máme tady ještě někde nějaký. Učíš se s Unity, pokoušíš se o 2D. OK. Prozraď víc. Pochlup se. OK, tady to jede. Máme málo vydělávaný kůže, protože máme, protože jsme je poslali na to, že jo. Na... aby odtáhli ten... Tohle ulovte všechno. Aby odtáhli ty... Megality. Menhery. Megality. Tak jestli to je třeba jenom v rámci učení se pro vlastní nějaký zdokonalení v tom kódováním, tak klidně použij nějakou postavu z něčeho jiného, že jo? Je to v rámci jenom testovacích těch... testovacích nějakých potřeb, tak... Co ztrácet čas s vymýšlením, když už bylo vymyšleno a vzhledem k tomu, že to je jenom pro tvý osobní vzdělávací účely, tak je úplně v pohodě. A co bys si chtěl vidět? Zatím mám prostředí. No, tak jaký máš prostředí? Sklad znalostí. Jou. Přibyl nám řádek. A co tady ty jako tohle? Vyházejte tohle ještě. Já mi to na tebe neřekneme, že jsi vyraboval kačera Donalda. Máme podzim. Sklízejte, bandolína. Máme vůbec srpy? Máme srpy, no. Máme nastaveno. Možná udělat víc srpů, ale my to jako úplně nepotřebujeme, my máme dost oblí, máme dost slámy už teďka. Jako v podstatě čekáme jenom na body, no. A 31 pazourkových nožů, no, tak to chcem. Asi nám nic jiného nezbyde, ne? Počkej, těžíme to železo vůbec. Těžíme železo, ale máme to nastavené na 10. Blbec. Těž 30. Počkej. Jo, dobrý, to je pro 3 lidi ten důl. OK. A tady máme kováře. No takže můžeme dělat tohle, no. Dobrá. A kde se to dělá? V tavící jámě? Ne. Vylepšit tavící pec. OK, můžeme vylepšit tavící pec. Vylepšit tavící pec, děkuji. Tavící pec. Tavící jáma. Stavící pec, jedna, kovář, 5 kovářů, od toho. Můžeme dělat ještě jednu tavící jámu. Ještě jich potřebujeme teda víc, ale... Nakreslené v gimpu, modrá obloha, zelená tráva, do toho pár stromů a kytek. Stačí asi. Asi stačí. A 2D jako plošinovka nebo top down, jako ze zhora. A co to bude, jako hopsačka, střílečka? Jste to tady nechali tlačit samotného chudáka.
Tady máme další. Bude trvat ještě, než nám to tady přes ty hory, ty krásu, nechcete to vzít třeba tady oklikou spíš, než přes ty hory. Tak. Dorazil obchodník. Nízká. Dej mi železnou rudu, kámo. A třeba takhle. Strategie Age of Civilization 3. Devět bodů. Jak jsme na tom s časem? Ještě chvilku máme. Sedmnáct vozíků. Pár surovin se nám zkazilo. Jídla máme stále stejně dost. Čekáme, čekáme, no. Pruty by to chtělo. Pruty by to chtělo asi. Nemáme. Vyrobte mi pruty. A máme 15 prutů. A to je v pohodě asi. Možná asi taky nepod krumpáčem. Možná by to ještě chtělo. A děláte mi už železo, nebo co děláte? Dělej železo. Hele, pojďte mi vyrábět první krumpáče. Prvních pět krumpáčů, dík. Přežili jsme zimu, 11 bodíků, ještě jeden a budeme moct koupit nějaký nový nějakou novou technologii. Palokolo, nudí se doktor Z. Je to poslední stream z Dawn of Man. Já sám mám takový strašně smíšený pocity z té hry, no. Jakože, kolik ona stojí? Já mám pocit 20 euro, ne? Nebo něco takového. Ona je dobrá. Ale není tam to jako moc. Dawn of Man. 21 euro. Co se děje? Ve stájích není dostatek místa pro zvířata? Co se nám přemnožilo, sakra? Prasata? Proč to nezabíjej? Proč se nezabíjej? Máme 10 limit a máme 20 prasat. What is going on? Zapte prasata! Nevím. Nevím. Přitom to fungovalo dobře a teď to najednou... Jo, hele, jsou, mají nastavený. Nemají čas asi, máme málo lidí. Jo, tury. Proč zabíjíte tury? Proč zabijte ovce? Dobře, ovcí máme taky moc. Máme moc hodně věcí. Jo, ona už je stará samice, okej. Okay. Počkej, tak jí podojte prvé, ne kurňa, než jí zapíchnete. What the fuck. Máme málo lidí totiž. Máme málo lidí a moc práce. A ty lidi nestíhají. Proto. Muslimové. Ještě ne. Až bude mít 40, bude ještě existovat Evropská... Ja, až mi bude 40, bude ještě existovat Evropská unie? Vzhledem k tomu, že z ní v podstatě nikdo nemůže odejít, jak vidíme teďka z praxe, tak asi jo. Máš ještě pořád přemnožené ty rybáře. Přemnožené rybáře? Co myslíš přemnoženýma rybářema? Jak jako přemnožený rybáře? Rybáře tady jako nemáš úplně, tady nastavuješ akorát rybaření. Nevím, co myslíš, ale. Nevím, co myslíš úplně. What the hell? No, nemáme dostatek místa, dobrý, chápu. Je to Madruga Works, to dělá to, tu hru. Je to jejich první hra. Ne, není, Planet Base. OK, oni měli Planet Base.
předtím. Dobrá, to je dost podobný teda. Já mám pocit, že Planet Base byl na tom taky dost podobný, že já jsem to chtěl hrát kdysi, jak to vyšlo. Ne, jak to vyšlo, ale později, po něco asi o rok později, jenom jsem se chtěl zkusit, ale přijde to pomyslím, že v Early Accessu. Ale vím, že jsem potom pak četl, jako, že to je fajn, že to je dobrý, ale to je tak jako napůl hotový, že tam je toho málo strašně, že tam to jako člověk úplně nemůže moc dělat a koukám, že Dawn of Man jako dopadlo úplně stejně. Skvělý nápad, vypadá to hezky, hraje se to dobře, ale prostě obsahově je to takový... A jo, my nemáme nože, asi, no máme, ale málo, okej. Okay. Oni možná dost možná ty lidi, kteří mají ty nože, tak jsou, dost možná ty lidi, kteří mají ty nože, tak jsou zaměstnaný něčím, něčím jiným. Pojď mi vyrobit, kde jsou tady, železný nože, 5 železných nožů zatím. Pojď mi vyrobit... 5 bronzových nožů. Ono to jde nastavit, že jo, já bych to mohl nastavit na ty upozornění. Nebo na ty limity tam, ale... To bych tady fakt asi nic nedělal už. To jsem nastavoval ryby. To nastavuješ jakoby množství ryb, který oni budou těžit, jo. Maximum ryb. To mám furt nastavený. A to je asi zbytečný, to možná necháme na jednom. Ať po jednom, ať to lovějí. Chytaj. Že máme, jídla máme dost. Ať zbytečně. A přitom jsou dva neproduktivní. Zahálej. 66. To nestíhaj. Ale 100 lidí. No, a jeden umřel. Vytadalo 100 lidí, bum, 99, tak nic. Okay. Nejsem si úplně jistý, že bych to za 21 euro doporučil, tuhle hru teda. Kolik já jsem na tom nahrál? 16,5 hodiny, no. A v podstatě už tak nějak... Ještě nemáme všechno, jo. Hele, uděláme mlýn, protože všechno ostatní je takový o ničem. Opevnění, prostě další opevnění. Pec, tak budeme mít pec, ale ten mlýn jsem zvědavej. Milník jsme udělali nějaký konsolidace. Super. Ale... To by mělo být tady, ne, ty milníky. Build stone circle, to stavíme a obtain one unit of steel. No, tak to už asi nezvládneme dneska. Protože to je... Je tady. No, kdybych nekoupil tohle, tak bychom to teoreticky asi zvládli, ale já chci vidět ten mlýn spíš, jak vypadá, to mi přijde zajímavější než ocel. A to je produkce... Co je tohle? Pec, jo. Pec, okej. Okay. 2 kameny, 4 klády. Lenutík, vítej, díky za follow, vítej. Kde to postavíme, ten mlýn? Může tady, nebo? Tady to postavíme, protože se tam chodí hodně chlastat, tak to postavíme tady. Tak to budeme mít mlýn. Ty prasata stále nepozabíjeli, teď se nám přemnožili ovce, to upozornění tady bude furt vyskakovat. 8 kos nám onemocnělo, skvěle, takže to, co už pozabíjeli, to, co už pozabíjeli a už to máme přesně ten limit, tak onemocnilo. Výborný, skvělý. Málem jsem podřízl nohalka. Ne, to není koza. No, možná je to koza, kdo ví. To se šla radši utopit, tahle koza. Nazdar, Lenutíku, vítej. Jak se vede?
Okay. Tak jsme to podřízli snad všechno. Máme ty nože, kolik máme nožů? 2 železný, 16 bronzových, 5 měděných. Něco máme. Máme železo. Dělá to vůbec někdo tady? Co tady ty zaparkovaný oslíci? To je jako, tohle není parkoviště. Kšá. Vole. Tak. Pohodě. Tak, to je paráda. 101 lidí, krása. Dostali jsme se do poslední technologický nějaký tý fáze. Furt to bude vysko. Aspoň budeme mít dost kůže teda. Proč oni tady nedělají? 75% výrobní... 75% populace. Okay. Jsme na tom s časem. S časem jsme na tom tak nějak akorát asi. Já myslím, že s časem jsme na tom tak nějak akorát. Obchodníkovi nic kupovat asi nebudu. Železnou rudu možná. Koupíme jednu. Co já vím. Je podzim. Měl by sklízet. My nemáme slámu. Wow, ne, máme tady. 38. Něco máme. Tady máš, nech si dýško. Nebo ne, nenechávej. Utrhněte mu rukáv jeden. Tak. A jo. No že dobrá tedy, no tak to asi zabalíme, protože... No počkej, my jsme nepostavili, ještě musíme postavit tohle sakra. 3 ještě potřebujeme, do prtínka, kde jsou ty další. Tady je 4. Dobrý. No tak to je skvělý, ale kde máme další... Ok, tady je další. Ale co tyhle ty? Bublá správně na tou pecí. Ještě doděláme, abych... Doděláme to. Má to cenu. Tady táhnou další. Teprv to táhnou? What the hell? Dá se nastavit priorita? Nedá. To je špatný, hele čeče, to je špatný. Tohle je docela blízko. Fuck. A budu to táhat přes ty hory a to bude... To bude fuj. Můžeme tomu nastavit prioritu teda? Nemůžeme. Tak to je krásný. Tak to budeme asi čekat, hele. Jaká je tahle hra? Dobrá a poměrně prázdná. Je to fajn, je to hezký, hraje se to dobře. Optimalizace, no. Nevím, mohlo by to být lepší. Koukám na to teďka. 33, 41, 36, 35. Nevím, no. Myslím, že taková hra by si měla držet 60. OK, tak jo. Optimalizace nic moc. A... Je to takový jako... Možná na těžší tu obtížnost to bude větší výzva. No? Jsou tam dvě, normál a hard a na normál je to easy. Takže asi na hard to bude zajímavější, ale... Spíš mě tak nějak jako, chybí tam něco, co by ta hra, jako čím by vás ta hra nutila nějak se zlepšovat, nebo vám ta hra nutila něco dělat, možná bych, když na vás tady útočej, tak docela bych rád třeba viděl, aby vy jste mohli útočit na někoho, sice jenom třeba jenom ve stylu vyšli 20 lidí a oni jdou a výjdou z mapy a za chvíli se vrátí a mají nějakou kořist. Nebo něco prostě víc. Něco víc. Takhle mám nahráno 16,5 hodiny a už jsem s tou hrou hotovej. Protože bych, nevím, přijde by zbytečný u toho strávit další čas. Není tady nic, co bych jako to chtěl. Takže jakoby hodnotově pro mě ta hra je tak nějak do 15 euro. No. Tady nám zbývá už jenom postavit lepší zdi, postavit pec na lepší, asi budeme mít lepší chleba či co. A
tady odemkneme další set úplně stejných nástrojů, který máme už prostě Bůh ví jak dlouho. Nejsou nový nástroje, nejsou, jsou prostě jenom lepší. A to je ještě jako o něco málo. V podstatě se honíš za sbíráním těch bodíků, který máš za jakoby nějaký milníky v odemykání věcí, v těžbě, v počtu prostě postavíš 5 kovářů, dostaneš bodík, připíše si ti to, můžeš odemknout další věci. Je to takový. A je to pořád hraješ scénář Rise of Man, já už ani nevím, co hraju. Je tam něco jako lepšího v tom jedle? Je tam něco jako, dá se útočit, dá se něco jako dělat, nebo je to fakt i v jiných scénářích to samý? Hraju furt to první, co jsme začali hrát. A to je dost nuda, upřímně. Potřebuješ materiály na stavbu 1. What? Tomu se dá nastavit priorita. Cool. Jeden se jmenuje Ancient Warriors, tak nevím. Okay. No vzhledem k tomu, že my teďka čekáme v podstatě jenom na zastavení tohle z toho Stone Ringu, jak jsme to pojmenovali. Tak se podíváme. Dawn of Man, Ancient Warriors. Nový scénář, Steam Community, a to je video, takže to nic. Okay. Did anyone survive the Bronze Age on Ancient Warriors? I tried 3 times. It is the late Bronze Age that usually nails me. My pop is beaten down to 40 and the wave after wave of raiders keeps it. Okay. At some point they manage to kill all adults and it is game over. If you manage to beat the system, then please. We did, but I have to tell you it took a few times. Okay, to je prostě akorát scénář, který je těžší, no. Dobrý, v pohodě. Ale furt v té hře prostě není nová mechanika. Je to akorát prostě těžší, asi na tobě třeba útočí víc lidí, máš méně surovin, jo. Větší je tam třeba koeficient těch, já nevím, různých nemocí a takovýhle věcí. Tady jsem měl třeba jenom dvakrát, že se jim zanítila rána ze zranění, tak třeba ten modifikátor má tam větší pravděpodobnost, jo, a takovýhle věci. Takže možná je to jenom ve stylu, že jako je to těžší, ale furt je to ta samá hra, furt děláš ty samé věci a nic tam asi. Ty jsi to koupil a po asi hodině jsi to vrátil, ze začátku se to zdálo OK, ale právě ten systém sbírání bodíků mi přišel moc nudně udělaný. Přesně. Protože nehraješ hru jako třeba v případě ano, v případě Settlers, v případě podobných prostě her, kterým je tahle to podobný, že jo, v mnoha ohledech. Ale hraješ prostě hru na sbírání bodů. Tohle to bych přirovnal trošku k civilizaci, protože tam taky jakože je docela dobrý sbírat. Ale civilizace se na to nezaměřuje, tady se na to v podstatě musí zaměřit, protože to je jediná mechanika nějaká, která tady je. Ale v civilizaci máš, zkoumáš technologie a máš tam ty boosty. A samozřejmě je dobrý se na ně zaměřit, protože máš rychlejc technologie a máš náskok, že jo, a všechno. Ale ty boosty tak nějak sami od sebe vyplývají z té hry, což tady taky, protože on ty děláš prostě spoustu věcí, tady děláš automaticky. Ale něco jako ne, třeba já jsem musel postavit nějakých x budov, který třeba vyloženě ani nepotřebuju. Nebo bych je potřeboval časem, OK, ale ještě bych tady teda strávil mnohem díl času. Tady mi zase útočí.
točí teďka na jinou tady. Necháme to otevřený, ten má cenu. Zavírat. Ne, tady mi útočej. No, jenom tři ztráty. Zabili jsme nějaký nájezdníky. Tady jsou stále jenom tři šutry? Ne, pět je tady. Jenom tři šutry. Okay. A jeden nám chybí. A ten jeden už jako vezou, nebo... On to dali na sáně. Máme tři megality, nebo povozy. By bylo jako dobrý... Ten dostal infekci, ok, tak máme další infekci. Mě zajímalo, tady to vezou, juchu, ok. Jo, měli by se učit od tvůrců Frostpunku, no, to jsem si nezahrál, to bych si chtěl někdy zahrát, to jsem prošvihl, no, v té době, jak to vyšlo, to mě štve. Mě fakt štve. Jo, no, to že pak máš pět mlýnů vedle sebe, aby si měl body na výzkum, no, právě. Prioritu tomu nastavíme, ať je to co nejrychlejc. A jakože časem je potřebuješ třeba, když už budeš mít tak velkou tu vesnici. Ale rozhodně ne jako v té fázi, kdy to třeba postavíš, jo, já nevím, jo, třeba jako, co tady je, teďka nepotřebuju, teďka nějak potřebuju všechno asi, ten pivovar třeba asi úplně nepotřebuju, i když jako jo, produkce, uživil by se ještě ten další pivovar, mám tři vlastně pivovary, no, a užívej se, uživil by se i další, tady zrovna ne, ale předtím v některých těch fázích jsem měl, tak to je trapný, to dávají, to se jenom přemístí na ten. Zrovna třeba ten, jak se to jmenuje, Dolomen. To stavějí docela, ne Dolomen, Dolomen? Menhir stavějí, ještě to tam prostě vytáhnou, že jo, na té kladce nebo něco. A, no shit, Windows. A tady si to prostě jenom teleportuje nahoru. Nuda. Škoda. Škoda, mohlo to být hezký, takový zásadní. Označte ten strom. Já nemůžu označit ten strom ani už teďka. Můžu. Ne, počkej, ne, všechny ne. Štěstí. Měl jsem 33% šanci, že to bude, no, vlastně ne, 50%, protože tam byly jenom dvě břízy. Já nevím, já jsem tenhle scénář dohrál na plný počet monumentu bez nějakého bláznivého stavení budov. Spoustu výzkumu se dá koupit u obchodníku. No a jako nebo, že jo, ale tak to je furt jenom, já nevím, no. Možná mi prostě jenom nevyhovuje ta mechanika té hry, nebo ten styl té hry. Máme postaveno. Jsme nedostali ten milník, no proto. Tak. To nemohli vybrat lepší úhel. Jsem měl pokácet i tenhle strom. No. Šmejda. Tak ok. Tak máme to. Máme snad všechny milníky, nebo co? Ne, nemáme. Jo, ten ocel. A to, jeden ještě potřebujeme. Ještě jedno. A na to prdím dneska už. Nemá smysl. Klidně ho zahraj ze známých Čechů. Ho vážně hráli Bůl a pak se to objevilo i u ostatních, ale to nehráli ostatní scénáře. A jo, možná někdy, jak bude čas. Teď je to nabitý. Ano, a Imperátor a v květnu asi se pustím do Three Kingdoms. Dost pravděpodobně. Zkusíme. I když jsem si říkal, že Total War hrát nebudu, ty historický, ale ještě o tom popřemýšlím, uvidíme. V srpnu nás čeká Age of Wonders Planetfall. A uvidím, co červenec, no. Co tam bude. Jsem ještě nějak nekoukal. Ono se něco objeví. A jo, no ale z Dawn of Man je to tak tedy vše. Protože tady už toho víc asi jako není co na práci. Hoj ještě bude nebo už ne? Zatím jsem neviděl poslední díl. Hoj ještě pokračuje. Hoj ještě bude. Ještě jsme nedobili
No počkej, já to tady ukončím. Takže tohle se bude všechno z Dawn of Man. Dawn of Man je docela pěkná, myslím, že jsem tady zhodnotil už xkrát a nemá cenu už to dál zhrnovat a hodnotit. Víte, co si o tom myslím. Pokud o to máte zájem, tak až to bude ve slevě za 10 euro, tak si myslím, že to má cenu. Pokud máte rádi podobný typ her. Pokud ne, tak jsou lepší alternativy. Sice dražší, ale prostě lepší. Tady vyloženě není úplně... Tady chybí endgame, tady chybí. Takový ten content na konci, ten obsah herní v závěrečných fázích. Něco jako, tohle není uspokojivý pro mě třeba jako osobně. Možná pro někoho to bude bavit asi. Ale je to podobně, co měli to studio s tím Planet Base. Tam byl podobný prostě scénář. Super nápad, hezky udělaný, dobře zpracovaný, málo obsahu. Sad se do třetíce poučí. Z Dawn of Man je to ale všechno, já vám tak moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tuhle sérii. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.